A já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady, že se na dnešek přeměníme na zloděje a budeme vykrádat obří barák. Jo, taký obíčko. Tak jo, my půjdeme tam tudy asi. Na to Maky, jak si tričku zapomněla, že je obíčko. Jo, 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 a je to obě samozřejmě. Jo. Očividně my půjdeme asi do týhletý černý díry nebo kam? Ne, tudy. Jo, tudy jo. Jo, aha. Tady máš týpka, chtějí tobě promlouvat. Budeme mít taky tenhle převlek, bylo by to dobrý. Takže tenhle ten barák budeme hezky vykrádat nějakýho miliardáře, který jo, dělá jogu. On je Mr. Rich, jakože pan bohatý. Okej, okay. Tak ale doufám, že si namastíme kapsy. Snad jo. Ale oh, jo, a my takhle ještě po cestě budeme sbírat nějaký prachy. Jo, ale končí checkpoint. Ten checkpoint vypadá hezky. Počkej, tam jsem nebyla. Prachy tam jsou, a nevím, co za ty prachy si můžeš kupovat, maximálně nějakýho peta tady koukám. Možná. Mě přijde k ničemu. Takže sebrat co nejvíc prachu během cesty, co tam půjdem a zároveň i v tom baráku. Jo. Takže vlastně tady budeme chodit. Vlastně to není jenom ohledně toho oby, ale spíš seber si co nejvíc prachu. Přesně tak. Jo, takhle se můžeme i takhle podívat. Jo, jasný, my tudy tam půjdem. Tady týpek má kočku, ten nás uvidí normálně. Aby nás nenaprášel, máme tady i venku. Pes tam je! To je kočka, ne? Ne. To je pes? Prej kočka, ono to štěká. Aha, ono to vypadá jako... Pozor, běž k němu, schválně. Hele, já jsem jim otevřela dveře. O, super, ty neboj, jsi pro nás. Neboj, vrátím se k tomu pejskovej, ukáž. Pojď, schválně, běž k němu a on vždycky k tobě... Ježíš, to je celkem strašidelný. Víš, jak štěká? Taková koulička, asi v naší... Ne! Tak, Dobrý, aspoň máme otevřený dveře, takže dobrý. Okej. Okay. Trošku to vypadá takový zmenšený čau čau, nebo nějaký pudl, nebo bišonek, nebo něco takovýho. Jo, já nevím, já si jdu pro nějaký prachy ještě tady. Jo, jo. Ono jich je tady všechno. Celkem dost a nevím, kudy pak teda půjdem. No, možná zadem, nebo hlavníma dveřma asi ne. Kde seš ty? Hele, konvička. Kde seš, Maky? Mám konvičku, tady za živým plotem. Říkaj, ti vůbec nevidím. Je tady, ještě peníze. No. A kde je konev? Tam vzadu. A jo. Jo, tady to musíme otevřít ostatním. Možná tu konev potřebujeme na něco. Možná. Ale my jsme ještě nebyli, no tam kam jdeš, tam jsme ještě nebyli, no. No, tam taky jdu, že jo. Dobře, tak tam běž. Jo, tady i nějaká takový barák. Je. Co je? To je nějaký obydlený ten vozík. Já jsem otevřel ty dveře, jo, aby jsme když tak mohli jo. Už potom. Jinak, jo, počkej, já taky jdu dovnitř, no. To se tam pokochej, vypadá to fakt dobře. No jakože ten týpek se fakt jako má velmi dobře, když má tolik prachu, tak ano. Jo, tady jsem totiž zalila kytku. Jo? Jo, mně se to neukázalo. No jasný, každý to má to svoje. Já už taky zalejvám. Počkáme tady samozřejmě na Vendu. To je prostě, jak jsi to vyrostlo. Jo, tak já jdu dovnitř. A teda jo. Nacházíme se už vevnitř. Samozřejmě tam ještě druhá půlka venku. Třeba se tam buď dostaneme, nebo... Jak nějaký dojo. Dojo. Jo, na takový fakt jako uklidňující. Prostě asi ten typek fakt má rád asi jogu. Co tohle? Vůbec nevím. Co se stalo? Jo, pozor! Něco jsem otevřela. Otevřela se nějaká skrytá místnost. No tady dole. Jo, my tady nemůžeme, protože nemáme klíč. Musíme najít klíč nejdřív, no. Tak proto jdeme dolů. Jasně, každý boháč má pod svým sídlem takovýhle prostě... Má lávu. Jo, ano, lávu. Začínáme lávou. A hlavně má takovýhle jako, jak to říct, děsivé doupě. Takže vlastně teďka jsme jak... jak se tam jako mám dostat teďka? Nevím. Jo, on si zase to... dobrý! Fuj, to bylo celkem nebezpečný. Já to musím přejít, jo, já myslel, že právě mám jako... Maky? No, vylezeš. Takhle, ze strany, jsem si říkal. Dobrý. Ty, to bylo už takové nebezpečné. Teďka svým způsobem je to jak Batman, teda týpek, co má prachy, no. Jo. Akorát není Batman. Jo, je to tak. Jasný, tudy takhle v pohodě, zatím jsem... teďka nějaký, to bylo méně kousek. Nějaký portál. Ježíš Maria. O můj bože, ty jsi úplně začal úplně točit. No. A vypadalo to fakt. Je, počkej, pojď sem. Hustě. Přeskoč sem. Skočíš. Bonus. Já tam musím taky. Jo, je to bonus a máš tady dokonce nějaký UFO jsem získal, jako, jo, to je hidden part nějaký, tak to možná ani nemusela, ale je to bonus. Jo, to, počkej, ale tohle to bylo i na tom psím to.
Jo, na tý psí budce. No, to jsem nevzala. Já taky ne. Ale možná to potom budu moci vzít potom nějak. Možná. Ale když se tak do prčic. Když se tak vezme, tak tam bylo strašně moc ještě jako prachu. Z druhé strany? No. No, tam se určitě dostaneme, neboj. To doufám. A pak, sakra. No, asi tak. Dobrý. Já jsem to trošku ochcela. Dobrý. A dobrý, krása. Vždycky vtipný, jak to máme oba dva úplně totálně jinak, protože já vždycky vidím, že ty přesně skočíš do toho. Do. To je možná fajn, jo. Teda je to takové, dobrý. Maky, skočíš to? Ale je to takový prostě, jo, dobrý. A, dobrý, teďko. Prachy. Hlavně prachy. Ne, prachy. Checkpoint. Ne, prachy. Vážně to, vážně je neseberu. Tak dobrý. Tak na tom. No, vždyť jo, to dělám. Tak, teďko se jej pozor, nespadneš hlavně, jo. Je, dobrý, ne. Maky. Víš, kde jsem skočila? Nebo ne? Kde jsem spadla? Zrovna tam, kde končilo to kolo. Tady, mezi tou dírou. Jíš. Dobrý, jdem ale dál. Ale dobrý, zvládli jsme to. Tady se očividně teda... Se nějak otáčí, co? Jo, nějak se to otáčí. Ale dobrý, na nic jsem nešlápla, jenom jsem to viděla, že se to otáčí. Tady tady musíme vzít taky prachy takhle po nějakém kole, který absolutně nevím teda, co může dělat, nebo je, ne, ups. Už zase si umřela. Jo, jak stává se. Nějak moc často. Ne, mě to jenom totiž schodilo. Jo. No fakt, to byly ty kola. Kola za to můžou. Jo, ty kola jsou nebezpečný. Dobře. Jeden prachy, druhý prachy, takový to, protože si to neumím načasovat. Ok. Chápeme se? Budu ti věřit. Tak kam mám jít teďka? Po těch kolech. Jo. No. Já nevěděla to, kam pak mám jít jeho další teleportér. Začali jsme se točit taková vrtulka a opět jsme někde dva, úplně no. V háji. No zase jsme v tom, no v té jouře no. Jo, no, jasný. Hele, vidíš toho socha. Jo, my jsme to nějak jako obešli. Sice si myslím, že by to bylo i jednodušší. To nějak a... obejít, ale očividně... Oh, ono se to otevřelo. Ježišmarja, pusa. Tak to je fakt divný. Fuj, ten jazyk. To je fakt divný. Divný. Dobrý, jdeme dovnitř. Jdeme teda dovnitř. Jo, a teďka se to ještě mohl zatáhnout. Oh, my jsme u něj vevnitř. Jedna, počkej, dva, mám tady možná nějaký. No co to je? Jednička. Špatně. Dvojka, špatně, špatně. Všechno je špatně. Jednička je tam, ve vodě. Tady mám dvojku dvojka tady je zase. Tady. Ježiš, tam mají žraloka. A trojka bože, je vzadu. A vajíčka nějaký. A očividně má rád samuraje. Match the statue correction in order. Nedá se máme třeba... to. Počkej. Jo, takhle jasně. Podle toho, jak ty, jak se tvářejí. Dvojka je to a trojka je taky takhle. Tak dobrý, mělo by to být takhle v pohodě. Pojď. Jo, ale my to musíme udělat každý aha, to. Já to mám hotový už. Jak se tváří jednička? Jednička se tváří úsměv a pak špatně, špatně. Špatně, špatně. Jo, každý to už musí udělat to svoje. Protože mě se to vůbec u tebe nedělalo. Divný. Ale očividně teda, počkejte. To mám. Paráda. Dobrý. Tak to je zase hezký, že do prčic. Zase si umřela. Jo, blbý. Blbý lejzdři. Že vlastně předtím jsme otevřeli vlastně ty dveře i ostatním a tady jsme to zase museli dělat teda všichni jako sám za sebe. To je ano. Dobrý, jak jdem? Protože já jsem skočila klasicky, jak jsi zvyklý u Robloxu, což tady to skáče fakt vysoko a daleko. Dinosaury, Egypt, jo, proč muzeum ne? Muzeum tady dokonce má prostě. Asi jako prostě týpek, který prostě má hodně peněz, tak nemusí jezdit jakoby do světa se koukat na ty různé výstavy, tak si je rovnou udělá doma. Avšak Maki, on je pan bohatý. Jo, Mr. Rich. Hele, tajnosti, zase, otazník tam byl, nahoře. Aha, no to se ti otevřelo. Jo, ha, teleport. Opět, to už máme třetí, kdo, kolik to asi stojí? Hodně. Asi jo, tady máme teda další checkpoint. Okay. Peníze, samozřejmě to jsou důležitý, ježišmarja, tady nespadnout hlavně. Jenom nedosáhl. Je, já taky ne. Tak aspoň na to nejsem sám. Jo, teďka mám nějaký zombie něco, jsem si mohla pořídit. Já kuši. Možná kuše na tebe. Dobrý. Dobrý, jo. Dobrý. Prask. To není fér tohle. Ale, mám to. Jo, tady máme nějaký koule, který musíme přeskočit a dobrý.
Přeskočím. Tady máme tekutý písek. To je jak nějaký želé. Jo, asi jo. Jo. Aha, ty vlezeš do toho želé a zároveň umřeš. Jo, jo, já jsem do něj akorát vlezla. Nebo nevlezla, ono mě sežralo. Do prčic, jak to mám stihnout? Nevím, sežralo tě želé. Teďka tady máme jaký skákačky, jaký trampošky. Je. Taky mám skákačku, ježmano, je. Tady je možná jednodušší se zabít, upřímně. No, tyjo, tak to bylo ono to skáče, jo, ono si to pohybuje. Tady musíš vypočítat, abys to takhle měla i nahoře, no. Ale teď můžem. Ne! Kurňa! To je mega těžký. No, než ani tak těžký, ale spíš to vypočítat, abys tam, sakra, já jsem naši spadl dolů. Ne, moc brzo, jsem dole. Tohle bude asi na další dobu. Tady dokonce máš i skip, kdyby náhodou si chtěla. Mám to taky. Super. Takový náročnější, asi 10krát jsem chcípla, protože jste tam se úplně totálně vypočítat a... A portál! Opět. Takový to, trošku to vypadá, kdybyste byli baletka a děláte piruety, no. Menší přirovnání. Teďka jsme v nějakém dolu? Jo, a jdeš do vozíku. A jdem do vozíku a pojedeme na vozíku, okej. Okay. Jo, počkej, click or tap the green buttons to change. A jo, pozor, ty musíš takhle klikat, jo. Co? Na zelený tlačítka budeš muset klikat, aby si změnila cestu. Co? Kde jsou ty zelený tlačítka? Tady. No. Já jsem dobrý. Na to nemáčk. Já jo. Jedu, já, ale ne. Mohlo by to být takový jako svižnější. To je celkem dobrý. Je docela zajímavý, že já tě tady měl na začátku. Teďka zase opět kliknout. Dobrý, jedeme pomalu. Já si chci udělat hezkou fotku, ale... ono to je dobrý, asi mám fotku. Je, tady jsem to... Vždyť jsem to přendala! Evidentně asi moc ne. Nebyla jsem tak rychlá, jinak já tě mám taky na začátku, takže pohoda. Okej. Okay. Opět, tak si to dáme opět znova. Ale tam to jsem stih. Teďka jedeme mezi krásnýma modrýma houbami. Samozřejmě tady jsme... jsem na konci, krása. A kde jsi? Krása. Já tě nevidím. Vždyť jsem u tebe. Já tě nevidím. Já až teď tě nevidím, konečně. Okej. Okay. Tady jako skáčem asi tudy. Kudy? Jodej, aha. Tady přes divný prkna, který absolutně nedávají smysl, ale nevadím. Ok. Hop. Dobrý. Zase checkpoint, něco tady máme. Jo, to je nějaký... to je respawn, Maki. Jo! Já jsem spadl dolů. Jo. A na cože mám skákat? No tady na ten vozejk. Já chci nahoru, ale... Musíš takhle jet a počkat. Dobře. A pak vyskočit, jo? Jo. Okej. Okay. Tady asi jsme očividně na zlatě nebo něco takového. Jo, jo, on tady říkal, že evidentně ten pan bohatý evidentně... Těží zlato, proto je bohatý. Ne, že žije evidentně v tom dolu právě. No, proto je bohatý. Jo. Oho, teďka se mi to ukáže, jo, teďka jasný, absolutně nevím teda co. Aha, takže, já nevím, jestli nic s tím neděje. Já to vidím až teďka. Jo, ty musíš počkat na všechno, počkej, tak já si na něj skočím. Pojď dolů, já si teda na něj skočím, počkám si a pak skočím na tamhle ten. Jo, mně se to nehejbalo totiž, co jsi říkal. Jaha. Já už na tom, teda už mi chybí jakoby poslední tady skočit a už tam budu. A to mělo právě pojem, že to bylo zastavený. Jo, jasný. Okej, okay, jsem tam a jsem asi jdu do výtahu. Jo, výtah. Jedu asi nevím kam. Já už jsem na poslední, jen počkat jenom až to vyjede nahoru. Jsem taky ve výtahu. Já tady na tebe čekám na druhé straně. O, dobře. Už jsme jakoby v baráku, takže můžeme si projít jeho krásnou kuchyni. Myslím si, že bude celá prázdná. Mám tady dokonce i akvárko i nějaký vodopád, jako vážně? Myslíš, že se dostaneme ještě do toho dojo, kde tam bude mít ten klíč? Jo, tak to nevím. To mě celkem proč zajímalo. Tady tohle? Chci do sklepa. Klíč! A hezká postel, to je hezký podkroví. To teda. To je hodně hezký podkroví. Tady si dostaneme, Robloxový to. Ocenění, jo, tady jsme už byli. Jo, tady je klíč. Okej, okay. To sám odemkne. Ale klíč stále máme u sebe, což je jako fajn. Já si myslím, že... duch? Dobře, asi evidentně duch jeho starého tatínka, který byl bohatý taky. Dobře. To snad doufám, že ne.
Hele, tlačítko. Žež má krb přestal... fungovat? Já chtěl říct, že krbit, ale jo. Jo, tam půjdem. Jo, tam byly, tam jsou nějaký schody. Počkej, kde je ten krb, jo, tamhle. Ty dokole jsou takové divný. Oh, to by se taky líbilo. Líbilo co? Oh, to je hezký. Hádej, kde jsme? V dojo? Jo. Přesně tak, a máme klíč. Klíč, krása. Jdeme do bazénu. Jo, počkej, co se nám otevřelo? Kamera. Kamera. On o nás ví, jsme tam jaký my dva. Sakra, on nás kouká. Oh, ahoj. Počkej, on zmáškl nějaký tlačítko. Lasery zase tady jsou. To si jako myslíš, že nás... Maky, koukej, zlatý záchod. Ježišmarja, i ten toaleťák. On se utírá právě. Jočkej, ty to můžeš vodou takhle vochcat. Hustý. Ne, já to vezmu klasika. Máme všechny varianty. Je, a pozor, jdeme na záchod. Ne, já jsem umřel. Teď tím, že to vochcávám, co? Ne, ne, ne. Ale tam jsou i prachy v bazenu. Nemusíš být jakoby dost nízko. Víš, že si koukal jakoby tou hlavou. Jo, počkej, ty se necháš spláchnout. Ježišmarja, to je divný. Jsme v Harry Potterovi! Ne? Tohle je fakt divný. Ještě k tomu, jak se tam tříská. Jo. Myslím si, že asi takhle čistý bychom asi nepřišli. No. Taky, že jsme v nějakých odpadních vodách. Slime slide, okej. Okay. Vezmeme si tady... Jo. Oh. Berto, pojď, pojď, Maki. O můj bože. Sedíme naproti sobě. Sedíme naproti sobě, to je dobrý. Počkej, ne, já se chci koukat, jak to pojede dolů a ne na tebe. Uí. Fuj. To mi připomíná, jak když jsme park. Jednou byli na takovýhle atrakci a jak tam máte to kolo, tak jsme o něj jakoby takhle furt ho točili a bylo to fajn. Jo, to bylo. Ale tohle by se mi asi jako nelíbilo upřímně, protože si myslím, že jsme byli totálně úplně slitý tím zeleným hnusným slizem. Jo, byli bychom celý zelený. Jo. Ale dobrý, jsme, zvládli jsme to, přežili jsme, což je jako fajn, aspoň jsme neumřeli. A tady teda jdeme po normálním vyskočit, si tam jako přilepíš. No, protože jsme od toho slizu, takže jsme se přilepujeme. Fuj. Je, my jsme tam nechali prachy, teda já jsem tam nechala prachy. Já taky, ale tak to nevadí. Jaj, teďka jsem... Yeah. Já můžeš si je dolů. Sebrat. Já spadl dolů. Já si je hezky nechám vozit. Takže ty sám hezky doskáčeš a já budu na konci. Zmetku. Ne, já to přeskočím, budu tam dřív jak ty, jsem tam. To nevadí, já mám všechny prachy. A tak to mi nevá. Ježíš, to jsou tak divný. Ty schody. Nebo co schody nejsou, chápeme se. Spadnul si, opět si byl zbrklý. Ale no tak. Ty jsi spadnul na tom úzkým, že jo? Jo. To jsem nečekal, že tam je to úzký, to je dobře. Opět se musíme přilípnout a dobrý. Jsem ve dveřích. Já taky. A jdeme někam do neznámá. Lasery, pozor. Jo. Je. Projdu. Vážně si tady můžeš koupit peta jednorožce? No, vidíš, proto sbíráš ty prachy. Nekoupíme ne, to si zarobu, peta. Si víš. Jo. A Maky, sakra. Ke klavíru si sedni. Dobrý, první mám dobře. Já mám druhý dobře. Do prčic. Mám taky všechny tři, to bylo celkem těžký, upřímně. Spíš bych si to chtěla jako někam zapsat. Ale teda otevřely se nám tady dveře. Skluzavka! Teďka děláme teda kutrmance dobře. A máme tady nějakou knížku, která je očividně čarovná. Možná jsme měli jít nahoru a tam byl ještě takový to, takový ten bonus, nevadí. Máme tady hřbitov. Zajímavý. Už teď se mi to nelíbí, jak je to dlouhý a zároveň, what the fuck, kde to má? je to vůbec legální mít tohle doma? Asi jo. Mně se to teda moc nezdá. Mít tady obří lepky, teda nevím, čí to jsou lepky, ale jsou fakt obří. A hřbitov a nějakou hnusnou fialovou vodu? Jako, vypadá to, že jako to je Maky povolený, když to už má doma. Teda já. Musí se nechat, že tady je fakt dobrá animace na to... Lano? Na to lano, to je fakt hodně, hodně hustý. Uděláme si taky Maky doma hřbitov? Neuděláme si doma hřbitov.
Zvířátek. Dobře. Jo, oni tady jako mizejí bloky. No. Ježišmarja, to jsem nestihla. To bylo moc rychlý. Já už jsem vevnitř. Já jdu taky takhle dovnitř, to vypadá spíš jak nějaký hrad, ježišmarja, ještě jsem někam spadla. Okay. Ne, dobrý. Tady máme zase dveře. Nějakou hladomornu. Ježišmarja, zase skákat někam nahoru. Takové nebezpečné. Jo, pozor, on to vytahává nahoru. Asi bych nechtěla mít takovýhle souseda. Proč ne? Ty bys chtěl, aby měl všechno tohleto doma? Že bys mu to záviděl? Ne. Já bych se bála normálně o ty sousedy. Jo, takhle. To je nebezpečné mít tohle doma. Lidi, došli jsme tady nakonec, nebo nakonec tohohle hradu a tamhle pokračuje nějaký další hrad. Samozřejmě tady absolutně nevím, jak to bude fungovat dál, ale očividně se tady něco jasný, budeme něco tady, vidíte to. No nic, my to tady končíme, už je to fakt dlouho, já se musím jít pro pití. Doufám, že se vám to líbilo, teda je to zatím hodně hustě udělaný a zkusím udělat někdy pokračování samozřejmě, sbírání prachu a tak. Mějte se krásně a čus. Čus.